Dobrý den, vážená poroto, vážení diváci, mé jméno je Matěj Cůka a dnes bych vás chtěl provést svoji obhajovou práce Chemické vlastnosti japonského sencha zeleného Honeybush Bioche. Motivací pro zpracování této práce tak byl jednak zdravotní životní styl, který jde ruku v ruce s konzumací čaju, a zároveň má seminární práce, která byla zaměřena na zkoumání antioxidační činnosti sypaných a sáčkových čajů. A právě z této seminární práce jsem si vybral 2 čaje, které dále prozkoumám. Samotný čaj, tak to je produkt ze stálé zelené rostliny jménem čajovník. Nejdříve vám představím látky, které se nazývají antioxidanty, a jsou to látky, které brání před oxidačním stresem, které způsobují látky zvané volné radikály. Volné radikály tak jsou to tuze reaktivní látky, které mají jeden nepárový elektron, jeden anebo více nepárových elektronů, a chtějí tak uzmout jinačí elektron od další látky, od další molekuly, aby se tak dostali do rovnovážného stavu. A tím pádem se děje oxidační stres, který v lidském těle může třeba poškozovat DNA. A tomuto zabraňují antioxidanty, které ten volný nepárový elektron mají také, ale díky své struktuře nejsou tak reaktivní a tedy můžou dodat ten svůj nepárový elektron volnému radikálu a zařídit tak, že nebude reaktivní a bude stálý. Dále jsem se zabýval barevností. K představení barevnosti si však musíme nejdříve definovat světlo. Světlo je elektromagnetické záření, které je charakterizované určitou vlnou délkou a určitou frekvencí. Samotná barva, tak to je právě daná vlnová délka v bílém světle. A k popsání té barevnosti tak potřebujeme 3 elementy, a to je zdroj světla, objekt a pozorovatel. Zdroj světla, tak to je něco, co světlo vydává. Objekt je to, co světlo odráží, ale zároveň i pohlcuje. A pozorovatel je ten, které světlo přijímá a díky němu i vidí tu barvu. Samotná k popsání barevnosti tak jsou kolorimetrické parametry L, A a B. L parametr, tak ten určuje, jak je ta barva světlá nebo tmavá. Parametr A, tak ten určuje, tak ten jde od zelené barvy k barvě červené, a parametr B, tak ten jde od barvy modré k barvě žluté. Dále jsem učoval pH čajů. Definice pH tak je záporný dekadetický logaritmus vodíkových iontů, a při zjištění této hodnoty tak jsem byl schopný zjistit a určit, zdali jsou ty čaje kyselé, či zdali jsou zásadité. A posledním měřením bylo rozpustnost pevných látek v čajích, což bylo prováděno kvantitativně, a to určilo množství rozpuštěných pevných látek v čajích se stanoveným čas. A teďka k metodice. Čaje, které jsem zkoumal, tak se jmenují Honeybush Bioche a japonský sencha zelený čaj. Oba typy těchto čajů jsou sypané. Metodika. Nejdříve antioxidační účinnost. Tam jsem využil metodu DPPH, která je založena na reakci donorů vodíku pomocí stabilního radikálu DPPH. A metodou, kterou jsem to dělal, tak to je stabilní volný radikál DPPH, který je sám o sobě fialový, tak se smíchá s určitým roztokem, v tomto případě čajem, a právě ty antioxidanty, které jsou v tom roztoku, tak odbarvují ten stabilní volný radikál DPPH na barvu žlutou. Následně se vzorek vloží do kyvety a ten se vloží do spektrofotometru, kde se měří pokles absorbance. A s čím vyšším poklesem absorbance,
tak tím vyšší antioxidační účinnost. Metodika u barevnosti, tam jsem využíval spektrofotometr Ultrascan Vis, do kterého se dal znovu v kyvetě vzorek Č a na ten se vysílalo bílé světlo. To světlo se částečně jak odráželo, tak částečně procházelo skrz ten vzorek a podle tohoto spektrální odrazu nebo transmitace se zjišťují kolorimetrické parametry. V metodice pH ČEU tak bylo využito potenciometrické měření pH, což je elektrochemické měření, ve kterém je využit galvanický článek, ve kterém jsou dvě elektrody, které jsou zkombinovány do sebe na jednu kombinovanou elektrodu. Ta jedna elektroda je srovnávací, která má stálý elektrodový potenciál a ta druhá elektroda je měrná nebo je také indikační a její elektrodový potenciál tak je funkcí iontových kationtů vodíku a závisí na hodnotě pH v měřeném roztoku. A k vypočítání toho pH tak se ta měrná elektroda vloží do roztoku, to je ta měrná elektroda, a poté se odečtou ty dvě hodnoty od měrné a srovnávací elektrody. A naposledy rozpustnost pevných látek. Tam se část vzorku toho Č tak se navážela na váze a vložila se na 5 hodin do sušárny. Po těch 5 hodinách se odejmuly a znovu se převážely a následně se vypočítal jejich obsah rozpuštěných pevných látek. A nyní samotné výsledky. Nejdříve antioxidační účinnost ČEU. Jejich antioxidační účinnost byla převedena na ekvivalentní množství troloxu, což je ekvivalentní množství alfa-tokoferolu neboli vitamínu E. Samotné výsledky, tak můžeme vidět, že nejvyšší antioxidační účinnost mnohonásobně má japonský sencha zelený čaj, je v poměru jak za varu, tak při 20 stupňů Celsia, tak při 10 stupňů Celsia. A zajímavostí je, že nejvyšší antioxidační účinnost tak měl u japonského zeleného čaje japonský zelený čaj připraven při 10 stupních a naopak u Honeybush biočaje tak nejvyšší antioxidační účinnost měl čaj připraven při 20 stupních Celsia. Dále u barevnosti čajů můžeme pozorovat, že parametr L je obecně vyšší u Honeybush bio čaje než u japonského zeleného, což nám říká, že Honeybush bio je tmavší než japonský zelený čaj. Parametr A, který nám popisuje, jak moc je den čaj červený, tak můžeme pozorovat, že u Honeybush bio jsou hodnoty vyšší, tudíž by měl být červenější než japonský zelený čaj. A u parametru B, který popisuje žlutost daného čaje, tak můžeme vidět výkyv u japonského zeleného čaje při 10 stupních, kde je tato hodnota značně vyšší než u ostatních. A to se nám ukazuje zde na tomto obrázku, kde můžeme pozorovat japonský zelený čaj při 10 stupních značně žlutější než ostatní dva zelené čaje. Dále měření pH tak nám ukázalo, že všechny čaje jsou zásadité. Při porovnání těchto dvou druhů čajů můžeme pozorovat, že Honeybush bio je zásaditější než japonský zelený čaj, což je pravděpodobně z důvodu, že japonský zelený čaj obsahuje větší množství kyselějších látek. A na závěr rozpustnost pevných látek v čajích, tak můžeme pozorovat, že obecně vyšší množství rozpuštěných pevných látek v čajích je u japonského zeleného čaje. V této práci jsem představil 4 různé vlastnosti čajů, z nichž první je antioxidační účinnost, u které jsem ukázal různé
hodnoty antioxidační účinnosti na základě způsobu a doby louhování. Dále jsem zjišťoval, proč jsou čaje tak barevné, jak jsou. Zjistil jsem, že zde měřené čaje jsou všechny zásadité a na závěr jsem zjišťoval množství rozpuštěných pevných látek v čajích. Na závěr bych chtěl poděkovat docentu Liborovi Červenkovi, díky kterému tato práce vznikla a který mě celou touto prací provázel, a svému školnímu konzultantovi Jiřímu Dvoráčkovi, který na mě skrz tuto práci dohlížel. Děkuji.